Dobrý den, žáci. V tomto výukovém domluvu se seznámíme s řešením kvadratické rovnice. Jak vidíme zde, je zapsaná kvadratická rovnice nestandardní tvarou a pro její úspěšné řešení ji potřebujeme dostat do tvaru základního. To je tento tvar. Ax na 0 plus bx plus c se rovná 0. Takže stejným způsobem musíme získat z této rovnice podobný tvar. Provedeme jednoduše, takže převedeme na levou stranu člen s ústinou, a to tak, že ho přečteme. Nyní to vypadá takto. Teď oznásujeme závorku. A vidíme, že všechna čísla jsou dělitelná 2, takže ještě dělíme 2. Tento tvar, když se podíváme, již odpovídá tvaru základnímu. Nyní je potřeba spočítat diskriminant. Ten se spočítá následujícím způsobem. Podle základního tvaru dosadíme za jednotlivá písmena A, B, C s tvarou tím. Takže Ačko máme čtyřku, Bčko máme pětku a Cčko je minus 9. Vyřešíme 9 na 2 je 81 minus 4 krát minus 4 krát minus 9 je 36 krát 4 je 144, což se ještě pomám se minus a minus 2 plus, takže při součtu s 81 mám teda 225. A protože je diskriminant větší jak nula, tak toto řešení bude mít 2 kořeny. Nyní ze získaného diskriminantu si spočítáme kořeny. Takže kořen x 1 a 2 lze napsat písmenem minus b plus minus podmocní nad b, což je náš diskriminant, lomeno 2a. Dosadíme. A vyřešíme. Nejdříve pro variantu s plusem, takže minus 9 plus 15 je 6, děleno 8 je 6 8. Jak vidíme, obě čísla jsou sudá, takže můžeme ještě zkrátit dvojkou, takže získáváme 3 čtvrtě. Dále pro variantu s minusem, minus 9 minus 15 je minus 24 osmin a 24 lze vydělit osmi, takže získáváme minus 3. Nyní provedeme zkoušku pro jednotlivé kořeny, aby jsme ověřili správnost řešení, respektive našich.
přepisujeme pořádek X1, dosadíme do původního tvaru a do levé strany rovnice. Vyřešíme. Výsledek na straně můžeme nechat v tomto tvaru a spočítáme na pravou stranu. Tak, tady můžeme krátit přímo 8, že nám bylo zboru 2. A jak můžeme vidět, tak levá a pravá strana se sobě rovnají. Což znamená, že pořad X1 je 100% řešením této rovnice. Nyní si provedeme zkoušku pro druhý kořen. Posadíme do levé a následně do pravé části rovnice. Vyšlo nám 82, posadíme do pravé strany. Jak vidíme, vyšly stejné čtvrtky, takže levá strana se rovná pravé straně, což znamená, že kořen X2 je také 100% řešení této rovnice. A tím máme vyřešeno